Přemýšlel jsem, na náš první svatební tanec bychom mohli nacvičit finále z hříšného tance. Nech toho. Ne, no tak, víš, co by to bylo? Vběhnul bych ti takhle do náruče. A ty bys mě zvedla do vzduchu. Máš nějak dobrou náladu? Jo, a proč bych neměl, když si beru holku svých snů a konečně jsem přesvědčil matku, aby s námi nejezdila na lívanky.